Ahoj, já vás vítám u tady toho videa a dnešní video bude speciál za 135 odběratelů. Moc vám děkuju za 135 odběratelů. Moc si toho vážím a ani nevím, jak to vůbec dělám, že už mám takové hodně odběratelů. Takže vám moc děkuji a taky jsem se rozhodla, že udělám speciál. A ten speciál je mých 10 nejoblíbenějších pet shopáků. No, takže jdeme na to. Tady ten jako se mi líbí taky, ale toho neplatím, jo? Takže jdeme. Na 10. místě je tady ten pejsek, který jmenuje se Lenka. Dále tu máme Bleska. Na 9. místě je Zevčík. Na 8. místě je to tady ten pudl, jmenuje se Evička. Jo, takže Evička. Na 7. místě je to tady ten další pudl, jmenuje se White, neboli Perla, ale nejvíc ji říkám Perla. Je to pudl na 7. místě. No, takže tak. Na 6. místě je to tady ten béžový pudl. Ta se jmenuje Semi. No. Na 5. místě je tady tato kravička. Kravička Connie. Jo. Na 4. místě je tady ta kočička. Jo. Jmenuje se Sofie. Na 3. místě je tady tento čau čau. Jmenuje se Roska. Na 2. místě je Heidi. A jako poslední, tedy na 1. místě, je tato. Jmenuje se Ester. Na 1. místě kokošpaněl. Je to můj nový, kterým jsem si vyměnila s jednou kamarádkou. Já jsem ji vyměnila za dogu, no a ona mi dala tady toho kokošpaněla. No, takže kokošpaněl, nádhera, prostě nádhera. Takže já doufám, že se vám toto video dnešní líbilo. Pokud ano, nezapomeňte zadat like nebo i nějaký komentář a budu ráda, kdybyste mi dali odběr. A ještě bych vám teda chtěla říct, že asi budu mít nový pozdrav, asi nazdar bazar. Jako, budu to tam říkat takhle. Nazdar bazar, jo, a takhle, jo, abyste věděli. No, takže si mějte hezky a ahoj.